Krásný den nebo hezký večer, vážení přátelé. Slované drazí, záleží na tom, kdy si pustíte tento díl, který bude věnován koncentračním táborům, protože jste reagovali, a já vám za to chci moc poděkovat, velmi hojně, na dvě videa z prohlídky, a to jak Auschwitze 1, to znamená Osvětim 1, kmenový tábor, tak následně vyhlazovací tábor Birkenau, Březinka. A protože těch dotazů je hodně a opakují se, tak já začnu po pořadě a natočím několik dílů o tom, protože to považuji za velmi důležité. Přátelé, já vycházím zásadně z toho, co vidíte za mnou, to znamená knihy, a to buď to v tištěné podobě, a nebo vycházím z elektronické knihy, kdy zrovna příhodně mám tuto knihu, kterou jsem tam naposledy přečetl už několikátou o atentátu na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha. Tak, a my teď jdeme na koncentrační tábory jako takové, protože spousta z vás psala, že vlastně nechápe ten rozdíl, jaký je rozdíl mezi koncentračním táborem, vyhlazovacím táborem, případně pracovně nápravním táborem a tak dále. Takže si to rozdělíme. Přátelé, musíme jít hodně do minulosti a musíme jít do roku 1933, a to konkrétně 30. ledna, kdy se Adolf Hitler, rakouský malíř, čalouník a co ještě, maloval obrázky, tak šílený se stal druhým nejmocnějším mužem tehdy ještě Výmarské republiky. To znamená, nad ním byl prezident Hindenburg a druhé místo náleželo kancléři, takže se stal kancléřem Výmarské republiky. To se mu povedlo díky tomu, že mu nahrál a vyšlapal cestičku von Papen, který za to dostal vícekancléře a následně, když potom byly ty čistky, tak byl odměněn a stal se velvyslancem ve Vídni. Světe div se, v norimberském procesu byl zcela zproštěn viny pro nedostatek důkazů. A to rovnou předběhnu, přátelé, protože taková ta představa velmi mylná o tom, že všichni byli spravedlivě potrestáni, tak tomu tak bohužel nebylo. A těch potrestaných bychom mohli počítat v promilích maximálně v 1%. Drtivá většina prošla denacifikací a potom dokonce měli vysoké posty nejenom v politice, ale i v ozbrojených složkách. To znamená ne Reichswehru, ale Bundeswehru, to bylo například v západním Německu, a nebo byli u tajných služeb i ve východním Německu jako štázy, nebo byli u policejních složek jako komisaři a tak dále a tak dále. A tam například byli lidé z jednotek Einsatzgruppen, což si taky povíme, na to udělám také zvlášť díl. Takže té práce před sebou mám hodně, ale já vám za to chci moc poděkovat, protože je to důležité, aby se to dostávalo hlavně mezi mladé lidi, kterými ta garnitura, nebo kterým ta garnitura dneska vymývá mozky. 30. ledna roku 1933 se rakouský malíř stal kancléřem, jak jsem řekl, s tím teda, že jsou známy ty fotografie a videa, jak tam nechá pochodovat jednotku zhruba o 10 000 mužích ze Sturmabteilung SA, neboli hnědé košile, a nechá je takhle pořád do kolečka. To vymyslel doktor Goebbels, takže to vypadalo, že jsou tam miliony, protože tam několik hodin s těmi loučemi bubnování a tak dále, Horst Wessel, tak tam takhle procházeli. Když se podíváte na tvář Hindenburga, tak to přeznamenávalo to, co se bude dít v příštích letech. První koncentrační tábor, takzvaný nápravný politický tábor a částečně pracovní, nebyl plně pracovní z prvopočátku, byl hned následující dva měsíce
zřízen v obci Dachau, což je zhruba plus minus 20 kilometrů od Mnichova. My jsme toto místo s Barunkou navštívili. Je tady na to video. Bohužel jsme tam ukázali potíže veliké, asi vyšší síla. Takže nám ten telefon nešel se zvukem, takže se to potom muselo dohrávat, ale každopádně člověk si utvoří nějaký obrázek. Tento koncentrační tábor byl takzvané první skupiny nebo prvního stupně nebo první kategorie. Ty kategorie byly tři, přátelé. S tím, že teda do Dachau šli nejdříve komunisté, sociální demokraté, asociální živly a praví kriminálníci. A tady se musím zastavit u těch vinklů, u těch značek, které měly na sobě, neboli trojúhelníků. A ty trojúhelníky byly dělené na několik kategorií. Ta samospráva, která tam byla, tak ta byla v těch prvních letech téměř výhradně tvořena právě těmi kriminálníky, to znamená měli zelené trojúhelníky. Političtí, kterých tam byla drtivá většina v těch prvopočátcích, tak ti měli červený trojúhelník. Jestliže to byl politický a zároveň žid, a židé se tam dostali následně hned po křišťálové noci, kdy tam byl největší nával, takže vidíte, jak velký je tam rozestup časový. Tady se nebavíme v měsících, ale bavíme se v letech, protože se stále stupňovaly ty požadavky na židy, nesmí do parku, nesmí do tramvaje, nesmí na chodník, nesmí nakupovat, nesmí chodit ven po této hodině a tak dále, až nakonec ta genocida se dotlačila k tomu, že je začali zavírat do koncentračních táborů. Tábor Dachau byl zároveň táborem, kde naprosto tvrdou rukou vládl v těch prvopočátcích Standarterfuhrer, což je zhruba hodnost plukovníka, a to byl Theodor Eicke, který také velel úmrčím lebkám, které strážily následně ostatní koncentrační a vyhlazovací tábory a tvořily se z nich i skupiny Einsatzgruppen, o tom si řekneme v jiném díle. To znamená, Theodor Eicke tam měl neomezenou moc, byl tam velmi přísný řád, vězni museli stávat brzo ráno, museli cvičit, polivali je studenou vodou, i když venku bylo minus 25 stupňů. To znamená, ti vězni tam umírali na nemoce, protože se tam samozřejmě okamžitě rozšířily nemoce jako krvavý průjem, jako tyfus a tak dále, protože to přenášejí vši a blechy, kterých tam bylo požehnaně. Z tohoto tábora se v těch prvních letech, protože se jednalo o koncentrační tábor, kde ti lidé byli odvezeni na příkaz. To nebylo tak, že by proběhl nějaký soud a tak dále, vůbec ne. Říkalo se tomu jako zadržovací vazba, nebo že je to vlastně i jejich ochrana. Jo, úplně absurdní to bylo. A mohli to udělat právě díky tomu, že velmi záhy vyšel takzvaný zmocňovací zákon, který byl posledním zákonem, který Hindenburg podepsal. To bylo právě poté, co údajně komunista měl zapálit Říšský sněm. Můžeme o tom diskutovat, jestli to tak bylo nebo ne. Byl to holandský komunista a byl to člověk s velmi nízkým IQ, na hranici, řekněme, střední mentální retardace. S tím teda, že tyhle ty vazby, které byly, tak v podstatě, když tam přišli příbuzní a hledali nějaký rozsudek nebo něco, tak na to nic takového nebylo. Zkrátka dobře, ten člověk tam skončil v podstatě nevinně, jenom proto, že byl buď to komunista, nebo sociální demokrat, nebo nějaký asociální živel. A sociální živly měly černé trojúhelníky, přátelé. No jo, jenomže následně se nelíbili homosexuálové a svědci Jehovovi, to znamená homosexuálové, ti měli růžový trojúhelník, takže pokud to byl homosexuál a žid, tak to tvořilo Davidovu hvězdu, takže měl žlutý a zároveň měl růžový. A poté teda tam byli různí věřící
a nejvíce svědci Jehovovi, kteří odmítali držet zbraň v ruce, to bylo až ty následující roky, přibrané povinnosti a tak dále, takže ti dostávali fialový trojúhelník. Ty zelené trojúhelníky, to byli v podstatě říští Němci, kteří se provinili, někoho zavraždili nebo zabili třeba zvířata a tak dále, protože byl velmi přísný pytlácký zákon kvůli potravinám a tak dále, takže tam byli pytláci. A ti se chovali daleko hůře k těm lidem než samotní dozorci. Je třeba si rozebrat, jak takový koncentrační tábor vypadal, tak ten nápis Arbeit macht frei, práce osvobozuje nebo prací ke svobodě, tak to byl nápad Theodora Eicheho, velitele tábora, který potom stoupal v tom žebříčku velmi vysoko, dokonce měl jednu chvíli nejvyšší hodnost hned po Himmlerovi, to znamená byl Obergruppenführer, což by se dalo volně přeložit jako generálplukovník, například, kdyby to vzal k té sovětské verzi. A v podstatě, jak tam vládl neomezenou rukou, tak to také podle toho vypadalo. A ty následné tábory, které potom byly jako Sachsenhausen například a tak dále, tak ty se všechny řídily tím, co vymyslel Theodor Eiche, a měli takovou speciální příručku, ty SS-mani. Ten tábor se tedy skládal z jednotlivých bloků. Jako blok je ta dřevěná nebo cihlová budova podle toho, jak tam byly postaveny. V některých táborech byly čistě jenom dřevěné, v některých byly z začátku jenom cihlové, jako jste mohli vidět v Auschwitzu, ale potom se dělaly kombinace, takže se stavěly hlavně ty dřevěné, protože to bylo nejjednodušší, dřevo bylo daleko dostupnější než cihla, bylo to snazší a tak dále a tak dále. To znamená, každý ten blok, a teď si představte, ze začátku to bylo 400 mužů a na konci války to bylo 1100 mužů a žen natěsnáno v tom jednom bloku. Takže pokud jste někdy takový blok viděli, tak tomu nemůže člověk ani uvěřit. Nebo se třeba používaly stáje, jo, pro koně. Tam ani nebyly pryčny, tam ti lidé spali na slamnících, tak jak jste viděli v Birkenau, v tom zadržovacím táboře, který byl nejdříve pro ženy a potom pro Sověty, a byl to karanténní tábor. Jak se tam vstupuje, když se podíváte na Březinku 2, na ten díl, co jsem natočil, tak je to vlastně hned po té pravé straně. S tím teda, že za ten blok odpovídal z těch vězní takzvaný blokáč, blokový, blok Erste, starší bloku, a to byl v drtivé většině právě v těch prvních letech kriminálník. To znamená, tloukl, zabíjel podle své libovůle, dostával za to odměny od SSáků a oni byli rádi, že neměli tolik práce. Tenhle ten člověk měl svoji vlastní komůrku, takovou řekněme štubu, a měl k sobě pomocníka, ten pomocník se jmenoval Štubový, nebo Štubová, když to bylo v ženském koncentračním táboře, jako třeba Ravensbrück. Takže to byl ten, co tomu velel, a v podstatě jste mu byli odezdáni na život a na smrt, podle jeho libovůle. Také byl dobře živený, měl bíkovec, měl kožené boty a měl právě tu pásku, na které měl označení toho blokáče, blokového. Štubový nebyl o nic lepší než on, ale pozor, u Štubových už se stávalo, že to občas byl politický vězeň, ale výhradně říšský Němec, to znamená například komunista nebo sociální demokrat, a traduje se, že ti Štubový nebyli tak tvrdý, jako byl ten blokáč. Ale neplatí to ve všech táborech, přátelé, a když se podíváte za mě na ty knihy, tak v mnohých těch knihách se píše, že ten Štubový byl ještě horší než ten samotný blokáč. Ten Štubový měl k sobě ještě pomocníka, což nebylo v těch prvopočátcích, to bylo až posléze, kdy nebylo v táboře 4-5 tisíc lidí, ale bylo jich tam 60 tisíc a tak dále. Takže logicky potom těch pomocníků bylo potřeba více a tento člověk to dělal čistě jenom za výhodu, že dostal o čtvrtku chleba více nebo dostal navíc porci té takzvané polévky, ale o nějaké polévce nemůže být vůbec řeč, protože to byla brukev, byla tam tráva, byly tam listy a tak dále, sem tam brambora a podobně. Ale v těch prvopočátcích, znova opakuji, že ten člověk se mohl dostat na svobodu.
Velmi paradoxní situace nastala ve chvíli právě například Noci dlouhých nožů, to znamená v roce 1934, kdy se tam dostali jak SA mani, tak někteří SSáci, kteří se nechtěli podílet na Noci dlouhých nožů, to znamená likvidování Röma, který velel SA, byl to homosexuál, jako všichni kolem něho, všichni ti Gruppenführeři, Obergruppenführer, přátelé, omlouvám se, mi se motá jazyk, tak to byli většinou homosexuálové, takže Hitler je pozval, to už je dneska legendární věc, vtrhl tam po 6. ráno u toho jezera na ten hotel. Ten hotel se má bourat, mimo jiné. Jo? Možná, že už teď tam probíhá demolice. A vtrhl tam a nechal zatknout celé vedení SA až na pár výjimek a to byli ti zrádci. No a právě ti důstojníci, ty byli většinou rovnou zastřeleni, stříleli se právě v Dachau a v Dachau byl uvězněn i ten nejvyšší, to znamená Ernst Röhm, jako říšský vůdce SA, v podstatě přítel Hitlera, tykali si a tak dále. Ten se měl zastřelit sám, ale nakonec ho zastřelil právě Theodor Eicke. Ten za to dostal povýšení na Brigádeführera. Jo, to už byla v té době první generálská hodnost, takže on rovnou přeskočil Oberführera a stal se z něho generál. Oberführer si můžete představit, přátelé, jako starší plukovník, to znamená, je to vyšší hodnost než Standartenführer, ale nižší hodnost než Brigádeführer. Pokud se podíváte na ta Limcová označení, tak Standartenführer tam měl jednu takovou tu větvičku, Oberführer měl takhle dvě větvičky a Brigádeführer měl takhle tři ty větvičky. Jo? Pak se to měnilo v roce 1942, ale to teď není podstatné. Takže ta paradoxní situace byla v tom, že tam najednou, víte si to představit, na tom bloku byl SA-man nějaké nižší hodnosti, Schauffeurera, Unterscharführera, maximálně Hauptschauffeurera, jo, to znamená praporčík, nadpraporčík, nižší důstojnická, poddůstojnická hodnost a v podstatě buď to je pustili a většinou jich pustili po několika týdnech nebo měsících a nebo se jim tam zalíbilo, stali se z nich právě ti šéfové, blokáči a teď se k tomu dostaneme, protože to je taky jeden z nejčastějších dotazů, kápo. Přátelé, je mylná představa, že kápo byl člověk, který zodpovídal za barák. Nikoliv. Kápo zodpovídal za skupinu vězňů u určité práce, to znamená kápo kuchyně například, kápo na podlahy a venku, co máte cesty a tak dále, na údržbu. Potom nejdůležitější byl takzvaný Bauhof kápo. Bauhof kápo velel těm skupinám, kteří stavěli ten tábor. To znamená, ti nejvíce dřeli v létě, v zimě, bez vody, s minimem stravy, jako ta kalorická strava odpovídala zhruba při té tvrdé práci, pracovali 12-14 hodin denně, tak odpovídala zhruba čtvrtině toho, co máte jíst v klidu. Jo? Tak si to asi umíte představit. Takže, nebo to byl třeba kápo, který zodpovídal za revír. To je takový jako velmi nadsazeně optimistický název pro špitál, pro nemocnici. Byl velký rozdíl mezi opravdovým špitálem, kteří tam měli SSáci, nebo který tam měli SSáci, nebo SA-mani, protože za začátku to byli SA-mani, a nebo jestli to byla revírní štuba právě pro vězně nedobrovolné. Takže tady vidíte, přátelé, že to není vůbec tak jednoduché, jak se to může zdát. Ten kápo měl k sobě pravou ruku a ta se jmenovala Vorarbeiter. Jo? To byl vlastně ten, co zodpovídal za tu práci, aby byla provedená, jo, a byla to pravá ruka kápa. Co se budeme povídat, přátelé, asi si umíte představit, co s těmi lidmi dělali za neuvěřitelné věci, jak jim mlátili a jakým způsobem je ponižovali, jak jim brali stravu a tak dále. No jo, jenomže pak tady máme ještě jedno oddělení, které nemohu vynechat, a to bylo takzvané politické oddělení. Politické oddělení gestapo bylo v koncentračních táborech přítomno, zvláště v těch dalších letech, ve všech.
nepodléhalo vedení tábora, jo, a my si za chvíli řekneme ty, co měli na starosti SA-mani v prvopočátcích a poté SS-mani umrčí Lepky Theodora Eicheho. A tak, přátelé, takže jdeme na to. Máme tady blok, to znamená logicky, tam musí být Blockführer. Blockführer byl většinou v hodnosti Unterscharführera nebo Scharführera, to znamená četař rotný, víc to nebylo. A ten měl na starosti každý ten jednotlivý blok. Takže kolik bylo bloků, tolik bylo Blockführerů. Jak se choval, si asi nemůžeme nikdo z nás představit, to znamená týral vězně, ale zodpovídal se mu buď to kápo pracovní skupiny, kde to bylo přidělené, nebo for Arbeiter, a nebo se mu zodpovídal blokáč, po případě štubový. To znamená, když tam bylo nějaké v uvozovkách provinění těch vězňů, tak to neřešil hned Blockführer, ten SA-man nebo SS-ák, ale řešil to právě blokový, jo, který měl neomezené pravomoce z řad těch vězňů se zeleným vinklem. Ale když se to dostalo ven, nebo když ten blokový si chtěl udělat jako ramena a jméno, no tak se to dostalo k tomu Blockführerovi a ten potom trestal. Trestání, to je úplně na samostatnou kapitolu, to řeknu jenom velice v rychlosti, protože to trestání bylo na koze a dostávali jste 25 ran na zadek bíkovcem nebo hranolem, jak popisují vězni, co bylo po ruce. V některých táborech to byla tyč omotaná ostnatým drátem, tak si to asi už dokážete představit, jak ten zadek potom vypadal. A 25 ran, pokud to byl zkušený kápo, tak to ten člověk většinou přežil. Ale když to dělal například Blockführer, to znamená z řad SA nebo SS, tak mlátil na ledviny. Takže bohužel ten vězeň to nepřežil. Jsou popisy toho, jak se to potom dalo léčit. Ten člověk musel okamžitě potom dělat dřepy, což paradoxně mu pomohlo, protože nedošlo ke zkrácení těch svalů a ta regenerace tam potom byla rychlejší, ale asi si to nikdo z nás neumíme představit. A to bylo úplně zásadní, jo? To znamená, ty tresty byly za cokoliv. Nesundali jste čepici, když šel proti vám nadřízený. Kdybyste vzal chleba někomu na cimře, konečná, tam se nebylo o čem vůbec bavit, to jste skončilo okamžitě v díře. Vymýšlelo se to. Jo, nelíbil jste se mu, tak jste šel. Vůbec nikdo se s váma o tom nebavil, takže mně se o tom hrozně těžce mluví, přátelé, protože ty příběhy se vždycky spojují s těmi lidmi, kteří napsali ty knihy. A je to hrozný, co člověk dokáže udělat člověku. Teď se dostáváme k těm horším trestům. A to byla takzvaná díra. Ta díra probíhala v bunkru. To náleželo tomu politickému oddělení, takže teď vidíte, že jsem se vrátil zpátky to, o čem jsem předtím hovořil, aby to mělo nějakou návaznost. A to politické oddělení mělo svého gestapáka, který se zodpovídal nikoliv veliteli tábora, Lagerführerovi, nebo komandantovi, to si potom řekneme ten rozdíl, ale zodpovídal se SD. A v té době byl nejvyšší představený Sicherheitsdienstu Reinhard Heydrich a jeho zástupce pro gestapo byl, no a teď mi to, Miller, ano, Heinrich Miller. Takže své volně dělali, co chtěli. Samozřejmě, že si vybíjeli vztek na komunistech, sociálních demokratech, tomu, kdo se jim nelíbil. Dokázali ty spisy udělat jakkoliv. Jakmile vás dali do bunkru, tak bunkr znamenalo to, že jste byli ohladu, anebo jste dostali maximálně patku, a jestli se tomu dá říkat chleba, komisárku, přátelé. To je takový ten typický ruský chléb, tak se dostali tu patku, jo, na celý den, na 24 hodin. A do toho vás brali na výslechy. Tam vás řezali do bezvědomí. To bylo něco naprosto brutálního, šíleného. Nebudu tady hovořit o těch pokusech, protože by to YouTube zatrhl
jsou na to velice hákliví, na tady to, i takhle budu mít dost problém tohle všechno zveřejnit, takže to tam budu muset vyplňovat zase ty kolonky. Takhle to, přátelé, teďko nejde, abyste měli představu. A ten člověk se z toho bunkru buď to dostal, anebo nedostal. Pak tady máme útěky. To bylo vlastně to nejhorší, co ten vězeň mohl udělat v očích těch netvorů. A když ho chytli, tak ho přitahli zpátky, pokud možno živého, ale stlučeného. Na krk mu dali ceduly hurá, už jsem zpátky. To bylo velmi oblíbené, to se pak rozšířilo i do ostatních táborů. A nechali ho tam viset tím způsobem, a to byl vůbec jeden z nejhorších trestů, který se hlavně dělal v Buchenwaldu. Takhle ruce za zády si představte, přátelé, a takhle vás pověsili nahoru, takže vám vykloubili obě dvě ramena a zničili vám pletence horní končetiny. Šílenýho něco, to se nedalo vydržet prostě. A pak ho pověsili. A nebo zastřelili. Podle libovůle. Esáman, SSák vám mohl přijít, střelit vás malorážkou do hlavy. Mauser neměl z toho nic. Naopak, dělali to, že třeba vám řekli, ať si sundáte čepici a hodíte ji k drátům. Ty dráty byly pod proudem, to je jedna věc. Ale druhá věc je ta, že vy, když jste se dostali do té zakázané zóny, a to bylo v každém tom táboře, bez ohledu na to, jestli byl koncentrační nebo vyhlazovací, tak on měl povolení vás zastřelit. A když vás zastřelil, tak si vypsal papíry na politickém, že to měl jako hrdinský čin, protože ten vězeň ho chtěl napadnout a utéct například. Takže dostal 3 dny volna. Jo? Tak jenom pro představu, proč se vraždilo. Pro 3 dny volna například. Takových příběhů tady můžu říct tisíce, ale nemá to smysl, protože si to člověk prostě musí přečíst, aby pochopil, jak brutální to bylo. Takže to se bavíme, přátelé, o první nápravní skupině a právě ten tábor, jako je Dachau. Jenomže pak tady máme také druhou nápravnou skupinu a tam byl tábor, jako je například Buchenwald, a to je úplně ještě o stupínek výše. Jo. Samozřejmě, že brutální ty tábory byly všechny, bylo jich zhruba 1600 na území říše a okupované území, jako třeba generální guvernement Ukrajina a tak dále. Vůbec se tady nemá smysl bavit o jasenovači, ustašovcích, protože to byl tak brutální tábor, že tam bledli i SSáci, nechtěli tam vůbec jezdit na inspekce, co tam se dělo, to si neumíme vůbec nikdo představit a v podstatě ani si to nechci představovat, abych vám řekl pravdu, přátelé. Omlouvám se, že používám dost často toto spojení, ale nenapadá mě, jak jinak bych to vyjádřil teď momentálně. Tak, takže Buchenwald, který byl ve Výmaru a kde královal, a to je tady za mnou, hned tady, jak vidíte, ty 3 díly, jinak tady mám potom ještě další dole a pak mám ještě jednu obrovskou bichli o Buchenwaldu, kde jsou kompletní výpisky, to je z dob komunismu, to už se dneska nesmí, přátelé, jo? Protože tam jako je to politický a není to pravdivý, ale realita je taková, že to pravdivé je. Buchenwald tam pevnou rukou vládl jeden z největších přátel právě Theodora Eicheho a to byl Koch. V té době, kdy ten tábor začínal, tak měl hodnost majora, ale ne SA, ale SS, takže Sturmbannführer, a následně dostal podplukovníka, to znamená Obersturmbannführera, a hned byl zase rychle povýšen na Standartenführera. Takže v těch začátcích to bylo tak, že drtivá většina těch větších táborů, protože ještě taky byly pobočné tábory, jo, tak většina těch koncentračních táborů z politické vůle, nebo zlovůle spíše, tak měla ve svých řadách vysoce postavený důstojníky. To během války pak už moc nebylo. Jo? To znamená potom klidně rotný, jako třeba v Lozenburg, jo? Tak to bylo prostě brutální. Jo? Nebo v Regensburgu a tak dále. V těch pobočných táborech, a to už potom byly čistě pracovně vyhrazovací tábory, tak tam i rotný mohl být šéfem v podstatě celého toho tábora, protože už nebyli prostě ti důstojníci, nebo nechtěli, a už spřádali plány, jak se dostanou pryč z Německa, protože věděli, že ta válka je prohraná. Ale říkám, to hodně předbíhám, přátelé.
To, co předvedl Koch v Buchenwaldu, to nikde jinde nebylo. To znamená, on si z toho vyloženě udělal rodinný podnik a zaměstnal jako vrchní komandantku, což také nikde jinde nebylo, svoji vlastní ženu, která předtím byla jeho sekretářkou. A ano, bavíme se o čarodějnici z Buchenwaldu. Nemůžu tady použít ten další název, protože by mi to YouTube vypl. A já nejsem to, jako můžu o ní vůbec mluvit jako o ženě. Jo. To je bylo neskutečný. Tam opravdu, když si přečtete třeba knihu o tom, jak oni si udělali album, to album bylo z lidské kůže, jo, obalené, z těch potetovaných mužů. A v tom albumu to začíná Nejlepší léta nebo Dobrá léta. A tam jsou fotky, jak oni si užívají v té honosné vile, kterou stavěli vězni. Neskutečný. A vedle nich bylo tohle utrpení. Já se u ní zastavím, protože je to důležitá osoba. Ona byla nymfomanka. Jako brutální nymfomanka. Chodila před vězni, nenosila kalhotky schválně. Jakmile se na ní ten vězen podíval, samozřejmě se na ní podíval, tak okamžitě šel do bunkru a pověsit, zastřelit. A pokud byl tetovaný, ona se vybírala muže, kteří měli krásná tetování, tak skončili rovnou na pitevním stole. To znamená, šli do takové komory, zezadu je střelili malorážkou sem, takhle do týla, a stáhli je z kůže, doslova. Hlavy se tam preparovaly, takže tam byly těžítka. Ty těžítka, normálně si člověk prostě pořídí, že jako já jsem dostal třeba od Opelků z Prahy takovouhle krásnou křišťálovou kouli, tak oni to měli z hlav těch vězňů. Vyrábilo se z toho dokonce i nábytek se stehenních kostí a tak dále. Je mi jasné, že tady začne zase pár lidí psát. Pardon, se z toho mě zvedá žloudek. Že to není pravda. Je to pravda. Je to prokázané a je to pravda. To, že v nějakém dokumentu řeknou, že to není pravda, tak to vůbec neznamená, že to není pravda. Jo? Takže to bych tady chtěl, přátelé, jako říci, že bych byl rád, aby se tam neobjevovaly takovéhle zprávy. Potím. O to bych chtěl požádat, i když, přátelé, o to žádat nemusím, protože ti to ví. Ale bohužel u Auschwitzu i u Birkenau jsem musel kvůli tomu vypnout komentáře, protože tam byli popírači holokaustu. A to, co tam psali, tak to se nedá ani publikovat. Takže vrátím se k tomu zpátky. A tato nymfomanka, psychiatrická, těžce, si takhle omotala celý ten tábor. To znamená šéfa lékařů, revíru. Spala dokonce i z kápy. Nebo z oberkápy. Tam už musel být i oberkápo, to znamená ten hlavní kápo, který to měl celé na starosti. Zkoušela to prý i na politického, ale ten do toho nešel a je teda zázrak, že to přežil. A to byl nejstarší tábora. Jo? Můžete klidně říct staršina, to je úplně jedno. Ty publikace to popisují všelijak, buď to v němčině, jako Alterste, anebo můžete říct klidně staršina. A ten měl na starosti kompletně ty vězně a byl z řad vězňů. Ale teď se bavíme o Buchenwaldu a bavíme se o tom, že tento tábor byl opravdu politickým táborem v prvopočátcích. To znamená, že tam bylo strašná spousta komunistů ze všech zemí, které zrovna Německo dobývalo, zvláště teda během druhé světové války. A byli tam sociální demokraté, byli tam prominenti. Tento tábor měl dokonce zoologickou zahradu a takzvanou honitbu, jo, ne co si pod tím člověk asi představí, ale z myslivecké hantýrky. Neskutečný. Jo. Dokonce tam měli medvědy, snad se říká, že tam byla i žirafa a tak dále, ale to jako nevím, to jsem neviděl, takže to nemůžu posoudit. Každopádně, když tam nějaké zvíře uhynulo, tak kdo si myslíte, že to zaplatil? Přátelé, zaplatili to Židé.
To znamená, Židé, kteří byli v táboře, museli požádat ty příbuzné, kteří byli venku, a ti to museli zaplatit v říšských markách. To se nedělám legraci, tak to skutečně bylo. Takže když to zvíře uhynulo, tak oni to hodili na vrub těm vězňům. Tam se chodili bavit. No a mezi takové kratochvíle patřilo, že Ilze Koch jela na koni, někdo se na ní podíval, protože ona neměla kalhotky. Ona si vytáhla toho vězně, vzala si číslo, to si zapsala, měla u sebe zápisník a nahlásila to tomu, kdo měl na starosti tu pracovní skupinu. Ten toho vězně vytáhl a ona ho třeba nechala hodit medvědům nebo vlkům na roztrhání. A tím se bavili. Také se tam pořádaly boxerské zápasy, což je taková zajímavá kratochvíle tedy. A to pozor, mezi vězni a vězniteli. Jo? Tento tábor byl pračka na peníze neuvěřitelný. Byli pod SROčkem. To SROčko patřilo pod SS a akciovou společnost, jako třeba Hermann Göring a tak dále. A kradlo se tam takovým způsobem, že si to opravdu neumíme představit. To znamená, tam přišel ten vězeň, vzal si sebou samozřejmě to nejcennější, oni tam udělali zápis, jo, dali mu hadry, oholili ho, všude samozřejmě prošlo tu štiplavou desinfekcí, pak na nich schválně pustili horkou vodu, pak studenou, aby se nemohl pořádně umýt, dali mu dřeváky, dali mu jehlu a niť a musel si přišít trojúhelník, který mu náležel, a to číslo. Takže neskutečný, co se tam dělo. A když se na tím opravdu jako člověk zamyslí, tak si říká, jako co my jako lidi dokážeme vlastně. A já vždycky k tomu beru tu paralelu, která je teď. A vemte si, že oni tomu vězni vzali hodinky, vzali mu prsteny, vzali mu cennosti, vzali mu peníze, udělali soupis, že mu to pak vrátí, jo, že ho pustí. A z Buchenwaldu taky mohli pustit. Třeba například z Himmlera, když se tam byl podívat, jo, tak vybral, většinou to byly zelení teda, ale řekl, odmakáte si to, takže nastoupíte k SS, k jednotce Dirlewangen. To je taky na zvláštní díl, přátelé. A takhle se tam obohacovali, jenomže Koch to udělal tak, že začal víc peněz brát pro sebe a pro Ilze, než do té kasy. No a každý z nás má nějakého šéfa. A on toho šéfa taky měl a to byla pro něj konečná, protože ten šéf byl princ z Waldecku, Obergruppenführer, a ten byl vyšším policejním ředitelem SS pro celý Weimar. Jo? Takže on na něj měl spadíno, no a čekal, aby byly důkazy. No a tím, jak oni byli promiskuitní a pořádali ty orgie, což bylo úplně legendární, to i popisovali, ty orgie třeba trvaly 2-3 dny, protože tam byly i drogy, jako kokain a tak, pervitin, a ty jim posluhovali samozřejmě ti vězni, političtí a tak dále. A byl tam člověk, který byl nasazen zvnějšku. A byl to jako inspektor. Jo? No a ten si tady to všechno zapisoval a dělal si poznámky. Jo? A byl toho přítomen, tady těch všech záležitostí. A tím, jak byli promiskuitní, no tak logicky se nakazili, že jo? Kapavka, syfilis a tak dále. A jeden z těch lékařů, vězňů, byl to komunista říšský Němec, ho léčil na tu kapavku. A Koch nechtěl, aby se to někdo dozvěděl. Takže když skončila léčba, tak je poslal k drátům a zastřelil je. Nebo respektive nechal je zastřelit. Jenomže to právě si zaznamenával ten inspektor. Takže oni ho potom zatkli, popravili. Ten paradox je, že ho popravili v Dachau. Pokud se nemýlím, tak to bylo 5. dubna roku 1945. No a Ilze Koch také vyšetřovali. Jo? Jenomže mezi tím, že ho takhle vyšetřovali a on byl ve vazbě a to, tak se ho právě zastal Theodor Eicke i Himmler. Pustili ho a řekli, ty to napravíš
a uděláš nám vyhlazovací tábor Majdanek. Bylo v roce 1941-42. Mezi těmito léty, to znamená na podzim 41. A Koch šel do Majdanku. Ale Ilze tam zůstala. Takže dál dělala tato zvěrstva. Až do roku 1943, kdy zatkli i jí. Takže tady vidíte, přátelé, jsem jako odbočil, ale bylo to třeba. Tak, když se ještě podíváme na vedení toho tábora, tak tam byl šéf nástupu, který byl v hodnosti, a bavíme se teď o těch trýznitelích, nikoliv o táborové správě vězňů, tak ten měl na starosti apely, to byl jako apelfírer, můžeme říct klidně, což už většinou býval důstojník, to znamená někde v hodnosti Untersturmführer, Sturmführer, to znamená podporučík, poručík. A dále tam byl takzvaný Lagerführer, což byl člověk, který zodpovídal za kompletní ten provoz toho tábora, a to už býval kapitán, major, to znamená Hamsturmführer, jo, nebo Sturmbannführer. A pak máme toho nejvyššího, a to je Lagerführer. Jo, to znamená, komandant. Tak, ne Lagerführer, ale komandant. Jo, takže máte komandanta, Lagerführera, a potom máte ty jednotlivé skupiny. Každá ta pracovní skupina měla zase svého šéfa od SS a šlo to podle těch hodností až dolů. Takže prakticky nejnižší ta hodnost, co tam byla, to byl člověk, který byl na strážní věži. Jo. Tak tam byly v hodnosti, já nevím, šturmana a tak dále, jo? Čekatele a podobně. Paradoxem je, že do těch táborů chodili třeba 17-letí kluci, kteří studovali gymnázium a chtěli k SS, tak se tam takzvaně učili. Na to existuje x knih, kde se to tady to všechno, pardon, dá dohledat. Tak, přátelé, a je to teda velmi dlouhé, já doufám, že se do hodiny vejdu. A teď se dostávám a tím zároveň odpovím na další otázku, a to je, Mauthausen nebyl tak strašný, já to cituji, jako Březinka, chápu to správně, a tohle to se opravdu opakovalo. Mauthausen byl třetí kategorie, nežádoucí návratu. Ten člověk prostě dostal razítko nežádoucí návratu, to znamená, z Mauthausenu se propouštělo pouze ve chvíli, kdy jste byl říšský Němec, byl jste tam za pytláctví nebo za vraždu, a zvláště v druhé polovině druhé světové války, to znamená někdy od roku 1942-43, kdy se to začalo obracet, tak oni potřebovali každého, to znamená, že vás vzali do jednotky Dirlewagen. O té si budeme povídat zvlášť, jak jsem říkal. Jinak jste se odtud nedostali. Tak, jsem zpět. Menší technické potíže, je to vyřešeno, takže se vrátíme zpátky. Mauthausen byl 3. nebo 8. srpna to bylo, tak 8. srpna roku 1938 byl tento tábor založen, a vychází to z logiky věci, protože pokud znáte historii, tak je vám jasné, že to bylo po Anschlussu Rakouska. S tím teda, že největší zájem na zřízení tohoto tábora měl osobní přítel Adolfa Hitlera, jeden z mála lidí, který si s ním mohl tykat a oslovovat ho křestním jménem, a to byl August Eigruber. To byl velmi zvláštní člověk, který prošel úplně typicky tou stranou téměř od začátku až do hořkého konce. A byl to mimo jiné Obergruppenführer SS, takže druhý nejvyšší hodnosti po Reichsführerovi, Himmlerovi. Byl to člověk, který měl na starosti, byl to vlastně jako župan, to znamená Gauleiter. Říkal jsem zlatý bažanti těmto lidem, to znamená, oni měli takové to zlaté olemování kolem hákového kříže, měli zlatý stranický oznak, takže nízké číslo. A k tomu teda navíc měli dýku Reichsführera nebo meč, šavli, chcete-li, a také měli SS prsten smrtihlav, smrčí lepkou. Ale ten člověk na to měl zájem čistě z profitu, protože, co si budeme povídat, přátelé, nebudeme si tu nic nalhávat, více než 100 obrovských německých firem bylo napojeno na koncentrační
tábory a využívali otrockou práci vězňů. Do dneška spousta těch firem funguje. A je úplně jedno, jestli GmbH, to znamená jako v Čechách SRO, a nebo AG jako akciová společnost. Ale tady šlo hlavně o žulu a kamenolom. Když jsme navštívili ten kamenolom, tak tam to na vás opravdu padne, protože jít po těch schodech v normálních botách je šílené, v dřevácích dle mého názoru naprosto nemožné, a přesto po těch schodech ti chudáci každý den tahali na zádech 50-kilové kvádry žuly, z které se potom stavělo mimo jiné na hradě Wewelsburg, místnost Obergruppenführerů. Dodnes se tam na to můžete dojít podívat. Ta žula tam je. Potom do Lince, logicky Linec byl 20 kilometrů od Mauthausenu. A samozřejmě, že toho využívali všechny ty společnosti okolo. Nejenom co se týče žuly, ale otrocké práce v dílnách, na stavbách, ve společnostech, v pobočných táborech, kde zvláště ke konci války se dělali takzvané Wunderwaffen, zázračné zbraně, co mi to jenom připomíná, paralela dnešních dní, a jako Eins, V2 a tak dále. Takže takhle bych mohl pokračovat. Každopádně, znovu opakuji, tady šlo o tábor třetí kategorie, to znamená vyhlazení prací, a tuším, že od roku 1942 tam také byla plynová komora, takže se tam prováděly exekuce na těch chudácích z celého okolí, nejenom židech, ale i komunistech a podobně. Co se týče té táborové zprávy, tak tam záleželo na tom období, ale nás by Mauthausen měl zajímat hlavně proto, že se tam prováděly exekuce Čechoslováků. A to prosím pěkně jak za první Heydrichiády, tak za druhé. To znamená, poté co 27. května roku 1942 byl spáchán skvělý, úžasný, to chci potrhnout, protože se tomu říká atentát, na zastupujícího říšského protektora Obergruppenführera Reinharda Heydricha, tak ty represálie vůči Čechoslovákům byly naprosto brutální a bezprecedentní. To znamená, drtivá většina těch lidí, co pomáhala parašutistům, tak nekončila v Buchenwaldu ani v Sachsenhausenu, ale končila v Mauthausenu bez ohledu na to, jestli to byl muž a žena. A ti lidé tam byli popraveni. Stejně tak si nechali vyvolat několik set vězňů, kteří tam byli a neměli s tím prakticky nic společného, ale byli v odboji nebo byli komunisté a tak dále, a popravili je také, anebo je mučili tím způsobem, že je nechali v mrazech stát venku a polévali je studenou vodou až do srdeční zástavy. Takže takovýmhle způsobem to fungovalo v Mauthausenu, s tím, že vždycky, a to platí obecně pro všechny koncentrační tábory, tak nejhůře se tam měli Židé a Sověti. I Mauthausen měl svůj sovětský tábor, zvláště v druhé polovině druhé světové války, kdy se to začalo obracet, tak se k ním chovali naprosto brutálně a měli tam ty stanové tábory bez jakéhokoliv zajištění a ti lidé se tam dopouštěli zcela logicky kanibalismu a tak dále. Mauthausen má další zvláštnost, a to tu, že to byl tábor, který byl osvobozený jako úplně poslední, takže do něj šly ty nechvalně známé pochody smrti. Jak postupovaly americké jednotky, tak byly pochody smrti na Mauthausen a jeho pobočné tábory, a to samé, jak z východní části šli Sověti, tak zvláště v lednu a v únoru a v březnu roku 1945, tak ze všech těch táborů v generálním guvernementu, kam naštěstí vtrhli Sověti, zvláště 27. ledna roku 1945 do Osvětimi a Birkenau, tak drtivá většina těch lidí nezůstala v těch táborech, ale šla tyhle ty pochody smrti, což je něco úplně nepředstavitelného, když si vezmete tu vzdálenost. A nebo teda ti polomrtví byli naházeni už ani ne na hitláky, ale na uhláky do těch otevřených vagónů a táhli je několik dní skrz Polsko, protektorát až do Mauthausenu. Takže nás, Čechoslováky, by to mělo obzvláště zajímat, protože tam skončila naše
inteligence. A pokud se nemýlím, a to si myslím, že se rozhodně nemýlím, tak jeden z největších těch Čechoslováků, pokud mohu vyzdvihnout, a málo se o něm mluví, tak je to pan profesor Podlaha, jeden z našich nejšpičkovějších chirurgů, kteří byli v Mauthausenu a zachránili stovky, ne-li tisíce lidských životů. Solidarita v Mauthausenu, a to se popisuje opravdu různě, protože já tady na to mám několik knih ohledně Mauthausenu. Dneska zrovna budu začínat číst další knihu, zase z jiného pohledu, tak opravdu záleželo, jaký jste byl vězeň. To znamená, když jste byl Španěl, tak oni to brali, bylo to mezi lety 1936 a 39, občanská válka ve Španělsku, takže tam potom odtahli ty republikány a samozřejmě, že... Nebo samozřejmě, zkrátka dobře se k ním chovali, k těm Španělům, o něco málo lépe, než se chovali k ostatním vězňům. Ale vždycky to bylo tak, že nejlépe se měl říšský Němec, který tam byl jako zločinec, jo, pytlák, anebo asociál, to znamená měl černý vinkl. Jo, pokud měl černý vinkl jako asociál, tak se také dost často popisuje, že když byl třeba blokový, nebo byl kápo, nebo forarbeiter, nebo štubový, takže se chovali lépe o něco. Protože oni nebyli asociálové, pardon, jen tak pro nic za nic. To samé se dá říci o německých komunistech. Takže červený vinkl. Tak když se potom dostali do té táborové zprávy, a to se právě stávalo ve chvíli, kdy potřebovali například při slovenském národním povstání posílit síly Dirlewangen a ostatních složek SS, tak hlavně Otto Skorzeny například si vybíral ty pytláky a vrahy z těch koncentračních a vyhlazovacích táborů, takže oni, protože tam plnili ty funkce kápa, těhleti zelení, tak je museli někým nahradit. To znamená, že v tu chvíli měli obrovskou šanci, aby se tam dostali právě političtí vězni. Co víc bych vám k tomu řekl, přátelé, o každém tom táboře bych mohl udělat zvlášť pořád a hovořit tady 2-3 hodiny o každém tom táboře, ale je třeba, aby se to vešlo do 1 hodiny, tak abyste udrželi pozornost a budu to rozdělovat na ty části podle toho, co zaprvé se vyptáte a ptejte se i tady klidně a doplňujte, přátelé, budu jedině rád, protože, jak znova říkám, četli jste knihu, kde to ten vězeň popisuje jinak, protože byl v jiném bloku třeba, jo? Nebo byl úplně v jiné části, jinak vám to bude popisovat sanitář a jinak vám to bude popisovat člověk, který byl v trestném komandu a přežil těch 14 dnů, 3 týdny tahání těch šutrů. Ano, taky takový byli, ale to byli extrémně silní chlapi, kteří prostě měli obrovskou vůli a já myslím, že se to vůbec nikdo z nás nedokážeme představit. Jinak, co se týče teda opravdu třeba ještě té solidarity, tak největší solidarita, to se popisuje prakticky ve všech knihách, tak byla v Buchenwaldu. Protože v Buchenwaldu opravdu ta podzemní zpráva těch německých komunistů, českých komunistů, rakouských komunistů a tak dále, tak fungovala naprosto precizně. To se popisuje. To znamená, oni udělali tu spouru a oni převzali ten tábor a díky nim nebylo na konci války tolik mrtvých, kolik by třeba ještě bylo, protože už si ty SSáci nedovolili ty exekuce a tak dále. Ale to dám třeba ještě zvlášť do něčeho, abychom si o tom více popovídali. Přátelé, já vám moc děkuju, přeju vám, abyste měli krásný zbytek večera nebo dne, podle toho, kdy se budete dívat, opatrujte se a buďme lepšími lidmi. Takhle bych to asi zakončil. Mějte se.